Dnes se z Destilerka.cz koukneme do Poděbrad, kde Jirka Voříšek a jeho rodina vyrábí samičku. Ahoj. Ahoj. Moc krát děkujem, že jsi dorazil. První otázka, proč zrovna poděbradská samička? Poděbradská samička není žádný, když to možná se k tomu jako nabízí, žádný jako marketingový trik, výmysl nebo nějaká hříčka. Je to vlastně název, jak se to původně před těma 120 rokama jmenovalo. A ten název vlastně vzniknul tak, když tehdejší poděbradský kníže nabyl ten majetek, což byl jako Němec, tak přivez si sebou jako likér, který mu říkal Webchen. No a samozřejmě tehdejší personál neuměl úplně tak dobře německy a nevěděl, co si pod tím má představit, tak tomu svévolně začali přezdívat samička. A když my jsme to teda oprášili, tak samička byla jednoznačná volba, protože už to vlastně tak jako bylo. A proč zrovna tenhle recept? Protože ten recept už takový vlastně byl. Máme to štěstí, že ten původní nebo jeden z prvních receptů se dochoval. A ten recept do dneška existuje, je vlastně k vidění, my ho máme i na webových stránkách. A na tehdejším receptu bylo jenom 7 bylin. Čímž jako říkáme, že my se tím inspirujeme, protože co se budeme povídat, originální znění, jak to tehdy bylo, jak to dělali, v jakém poměru, už se dneska nedozvíme, nebo myslím si, že se jako nedozvíme, tudíž my jsme se tím volně inspirovali, ty původní byliny jsme zanechali a plus jsme to obohatili tak, aby to vlastně bylo moderní a zároveň to snášelo měřítka jako dnešní doby. Že k těm 7 bylinám, které jsou původní, tak jste jich přidávali kolik? 35. Vyšlo nám to nakonec 35. na 35. Já jsem koukal na to složení a dost mě tam zaujala jedna bylinka. Zeměžluč. Zeměžluč, to je zeměžluč. Co je zeměžluč? Je to jedna ne asi moc standardní jako bylinka, ke který jsme jako přišli a vlastně když se dělá celkový ten produkt, nikdy to neděláš tak, aby tam byla jedna bylinka special, tak a většinou mícháš nějakou kombinaci těch různých jako bylin a následně, když to řeknu laicky, něco z toho jako vyjde. My jsme si s tím hráli, tuším přes rok, kdy jsme měli x různých jako variant, co a jak, a vlastně jsme došli, když řeknu na poloslepo, tak k tomu, co vlastně je k ochutnání jako dodnes, ale byl to jako dlouhý proces a vlastně na konci dojdeš k tomu, jaký tam ten poměr a jaký bylinky tam vlastně jako jsou. Jaký máš doporučení na skladování a vlastně jako na konzumaci? Je to lepší jako v pokojové teplotě, nebo je to lepší z mrazáku, nebo obojí? Z lahve. Samička jako neklade jako meze. Jo. Tam my říkáme, jak to každému chutná, tak jak to jako pije. Dá se to pít za tepla, za pokojové teploty, kdy lidi se vůbec nebojí si to dát ke kávě. Jo, nebo si to dají na slehnutí po nedělním obědu. Když se dobře najíš, tak vlastně principiálně to je žaludeční likér, který je dobrý na slehnutí a po jídle, kdy za 20 minut člověk má chuť třeba na dezert, na kávu, na něco jako dalšího. Nejtypičtějším, co zejména jako v restauracích, na co člověk narazí, tak je vlastně za chlazená, okolo 4, 6, 7 jako stupňů, kdy vlastně ten chuťový profil oproti té samičce jako za pokojové teploty je trošku jako jiný, protože ta teplo a chlad vlastně na to reaguje na ten chuťový profil těch bylinek. A třetí, taky velmi jako častý, je vlastně jako zamražená. Nemusí to být na žádný jako hluboký teploty, stačí klidně -3-4 stupně a to je jako velmi oblíbený jako způsob podávání, zejména jako v létě, když jsou takový ty tropické noci a vlastně to hezky jako osvěží a zase ten chuťový profil je velmi jako výrazný oproti těm jako předešlým způsobům. Jaký chuťový profil preferuješ ty? Záleží. Máš to fakt jako léto, zima, nebo? Je to spíš podle jako nálady. Jo? To nedá se říct jako univerzálně. Někdy u televize si rád dám jako panáka za tepla, vychutnávám si to, nechávám si vlastně projít pusou ty jednotlivý jako chuťový jako esence. Někdy, když jsem třeba naštvaný, tak si tam hodím jako panáka z lednice. Hrozně se různí a je to spíš podle jako nálady toho člověka a vlastně samička chce obecně jako akcentovat tu jako danou jako náladu. Neříkáme, že tady je ultimátní pravda, dávat si to takhle, že tohle to je přesný, ne, ať každý to pije, jak to vlastně cítí sám. Jak jste našli vůbec jako ten recept? Všechno byla obecně jako samička a my, tak je velká jako náhoda do určitý jako míry. A ten prapůvod byl takový, že můj otec
velký poděbradský patriot, rád čte. A z několika zdrojů se dočet, že tady byl původně likér v Poděbradech. Hrozně ho to zajímalo a vlastně se dovštípil pomocí naší archivářky, nebo poděbradské archivářky a my jsme ji oslovili, zdali to byla pravda, ona nám pomohla dohledat historický zdroje s tím, že se potvrdilo, že to opravdu tak jako bylo. Těch zdrojů bylo několik a my jsme na základě toho vlastně udělali srandu pro 100 našich kamarádů a vyrobili jsme 100 flašek, tak aby jsme našim kamarádům, kteří jezdí do Poděbrad, tak aby jsme jim udělali radost a vlastně jsme jim dali jako dárek. A tak vlastně vznikla samička s tím, že ty naši kamarádi následně volali zpátky a říkali, hele, kde se to dá koupit, kde to můžu jako sehnat, přivez nám ještě a vlastně na popud těch kamarádů, kdy ta zpětná vazba byla pozitivní, tak jsme řekli, hele, tak to zkusíme udělat ve větší míře. Berete se teda jako rodinná firma? Seš to ty s taťkou? S mamkou. A s mamkou ještě? No. Je super, když se jako malá rodinná firma, česká, samozřejmě poděbradská, vy si i vyrábíte? Ne. My nejsme paliči a my to jako přiznáváme. Původní idea byla mýho tatínka. Já jsem vlastně pomohl udělat etiketu s tehdejšíma jako kamarádama, grafikama a ono to vlastně vyrostlo všechno jako samo. Jo? Ta samička postupně jako průstr a rozšiřovala se a vlastně do určité míry to všechno jde, jak dneska je módně říct, jako organicky. Jsme měli to štěstí, že vlastně rodina Voříšková je jako historicky spjata s rodinou Šittnerů z blatenský vlastně destilatérky a jelikož můj tatínek odtamtud nedaleko jako pochází, tak jsme právě oslovili je, zdali by nám ten dáreček těch 100 lahví vyrobili a oni nám byli jako naklonění, vyrobili to pro nás asi zřejmě jako ze historické známosti a z dobrýho kamarádství a následně, když jsme teda oslovali, tak asi možná z toho nemusel být šťastný, ale funguje nám to do dneška a dělá to právě zejména pan Šittner a rodina celá Šittnerová v Blatné. Měli jste hned na začátku jasnou představu, jak ten likér má vypadat, jak má chutnat? A nebo jste si ho právě dolazovali až u té samotné destilace? Byla tam nějaká vidina, která byla hodně jako emoční, protože my jsme jako Poděbraďáci a nějakým způsobem vnímáme jako Poděbrady. Tatínek toho má hodně načtenýho, takže dokáže jako empaticky podle mě vykreslit, jak to tehdy tady v těch Poděbradech mohlo být, jak to mohlo fungovat. Byli to tehdejší doktoři, kteří doporučovali právě tomu tehdejšímu knížeti, tak vlastně jsme nasáli tu atmosféru, tu dobovou a plus jsme si uvědomili, jak to tehdy mohlo být vyráběno, co to asi splňovalo, proč to vlastně ty lidi pili a vlastně jsme si udělali okolo toho nějakou jako představu, který jsme se snažili jako přiblížit. Proces té jako výroby bylo snad na 10., 11. pokus, dělali jsme to opravdu takřka jako rok. Když jsme dospěli do nějaké fáze, kdy moje maminka a její kamarádky řekly, není to špatný, tak jsme řekli ano, tak pojďme to těm našim kamarádům dát. Máte i nějakou nabídku koktejlů, do čeho ji tak jako nejlíp v baru třeba použít, nebo s čím se hezky jako páruje? Letošní jako sezóna v mém jako pohledu byla hrozně špricová, což pro někoho může být jako zarážející nebo možná i překvapivý, ale letos jsme udělali spousta vlastně samička špriců, kdy samička se míchá s prosekem a s červeným gepem, s nějakým ideálně jako sirupem, která vlastně tam dává tu jako sladkou bázi a vlastně ten klasický známý Aperol Spritz, tak je to jako podobný, každopádně ta hořká báze toho likéru to dodává takovej zajímavý říz a je to určitě jako zajímavá jako alternativa, jak jako tu samičku využít. Zároveň potom to dáváme se zázvorovým pivem a samozřejmě, což vlastně teď je to období, tak za tepla. Velmi dobrý svařák vlastně s červeným vínem, doporučuji jako merlot a smíchat s jablečným džusem, ideálně moštem, ideálně polapským moštem, nedaleko Poděbrad a vlastně to smíchat, zahřát na 80 stupňů. Takže jak jsi říkal na začátku, a na to si vlastně odpověděl, ta samička prostě jde s tou sezónností a různě jako tvarovatelná vlastně do vlastně čehokoliv. Tak. Není to asi na všechny úplně okamžiky, ale vlastně postupně spějem k tomu, aby ta samička byla nebo uměla dodat tu pohodu, ten klid v každém ročním jako období. Jaký používáte základ?
Je to jako obilný destilát, nebo je to ovocný, když je to od Chitnerů? Ne, je to vlastně macerát a ta samička se dělá studenou macerací, kdy vlastně jako základem celého to je velejemný líh, který my shodou okolností bereme, nebo Chitner vyberou z Kolína a vlastně na základě toho se vlastně tam ty bylinky a ty extrakty vlastně jako macerujou. Moc krát děkuji za povídání a o samičce. Přibude třeba do budoucna k samičce i nějaký samec? Samce mám 3 nebo 4 roky v hlavě, kompletně ho tady vidím, kompletně vím, co by to mělo jako obsahovat. Bavili jsme se o tom i s panem jako Chitnerem, myslím, že tam je naprostá jako shoda, ale zatím ne, protože samička je zatím jako jenom jedna. Neříkám, že se tak nestane, asi bych to chtěl, ale už tak dost času, energie a síly bere samička, takže až to uzraje, tak jednou určitě jako bude. Jako každá samička. Jako každá samička, tak to musí být samec. Tak jo, děkuji. Na zdraví. Tak na zdraví.